Ještě nezačne video, tak se určitě podívejte do popisku, kde najdete odkaz na nový GTA meč a pokud jste fanoušci tady téhle z té RP série, tak tohle vám určitě nesmí chybět. Najdete tam i trička, čepice, vaky, dost věcí tam je nových a pokud si objednáte, určitě označujte na Instagramu, já to můžu sdílet a už vidíte video. Hele, já jsem teď točil tyhle z Kijavovi a kámo, normálně jsem skoro byl na konci ta... Padáš, Hruško. Skoro jsem byl na konci tady toho parkouru a on mi pak tyhle poslal do hry, kámo. Poprvé jsem to mohl dokázat, vole. Jsem zatím nespat ještě. Jsem skoro u konce. To nedáš, ne, ty tam skáče debil. Když máš ty enderperly, ty p***o. To nebyl já. Jseš ty, ty vole. To nejsem já. Teďka u konce. No, běž do hajzlu. End of the hard parkour. OK, man, easy. Neříkej, kámo. Easy. Ne! Kámo. Ne, on kecal, on to tam neměl ani, vole. Easy, když jsem to tam... Červeně to tam bylo napsáno. Máme jsou stromy, takže jdeme za stromama. Máš doufám kit, ty debile. Jaký kit? Nejsem kit. Kámo, pojď ho. To je přímo měl včerejšek teďka. To bylo rodeo. Já nevím, o čem mluvíš. Viděli jste nějaký nejlepší týpek. Chlapi to celý dojebali. Vy jste to dojebali. Viděli jste někdy Tsukio? Jakoby třeba jeden, dva dny, kdyby jako nebyl nasranej permanentně. To je pravda, no. Protože mi to už jakoby třeba dva roky nestalo. Přijde, že vždycky, když se tam u něj objevím, tak je prostě nasranej, já nevím proč. O, tady je díra jak aha. O, diamanty. O, emeraldy. Koupal jsem jen tak pod sebe, veď. Neberu kvadlinu, bereš ji ty. Ne, kámo, ty. Ne, řekl jsem to. Ne, nebuď debil, vole, ne, já pak nechci, Zákon kovadliny. Zákon kovadliny, vole. Kdyby jsi vzpomněl dřív. No, vole, nespomněl. No, právě. OK, tady je past na Tsukiho takzvaně, kterou já jsem odhalil. Jako, já bych jenom chtěl já říct, nemám že gamu. V poslední době kopání pod sebe v Minecraftu není tak nebezpečné, jako to bývalo. No, a když máš minimapu, tak se nemáš obát, veď? Já nic nevidím, mám na ten nervě jako p***. Já mám gamu, chápeš? Kde to jedu, p***y? Right, kam? Já jsem asi oslepl. Nevím, předtím jsem víc viděl, mám pocit. Ty prdeli, co to je za smůj. Tak kámo, hrozně hezká písnička, čete, vole. To je fakt hrozně hezká písnička. Zase toulal by se s foglarovým rájem. Kámo, mám nervě. A vyjel bubří hráz. Já jdu pro tročky normálně asi. Pojď, asi tě dneska nepotahám. Kámo, jdu pro dele, já nevidím. Já nemám kejpku, vole. Jo, já. Nech to, vůbec nedělat taky. 7 minut jo, a mám hovno, OK, to je názor. Ještě, že mám X-ray, díky bohu. Nechci rušit. To brzo ty. Já jsem se puchnul, kámo. Ne, nech toho. Já už zase mluvím, vole, pomíráš to celý majzlu. Jo, takže takhle, jo. To dělá ty stříčka pojebaný! To jsem dělal, ty k***o! Já nic! Jo, ty nic, jen tak ti zmizeli, veď? Já nic! Konzo, okej, okej, on tě k***. Já nic, kámo! Okej. Okay. Já nic! Je ulet, nevím, jakoby trolit. No to jsem nasranej! Gameřej! Dobrý tým. X-ray? No mám X-ray, a co jako? Nasranej, no, nasranej, dneska jsem anarchist, ty vole. Kontroloval mori, docela jo, no. Kámo. Ne, neumírej, nebo ti fakt pustím, já ti pustím, je to jedno. It was at this moment that he knew he fucked up. Čtyři krát, ale umřel. Ten debil! Ten debil, on si prul. Já tě to nenechám, pojď jo. Z něj podalo by mě to laglo. Jo, je taky. Kámo, co? Co jsi mě... dělal? Nic, kopal jsem pod sebe, do hlavy rovnou. Ale že mám minimapu, ty... No ale víš, jak minimapu ty debile, viď? Tak znova, ale pod mene, jo? A lépe, jo, tentokrát. Hlavně, že Mary nesmí umřít, no, ty... Já nemusím umřít. Já si jednoho dám, kámo, ty mě jenom co kdybyste jednu hru nás jakoby podporovali, jo? Jednu hru, abyste nás podporovali, abyste třeba jako fandili, říkali Mori, tohle jsi udělal dobře. Co tam máš jakoby za technical difficulty? Já? Hm? Jo. Skákal jsem hard parkour. Ten co jsem doskákal? Drž hubu. Okej. Okay. Kamu to bylo zatím nedělal, kam jsem se co kdy dostal, jo? Jenom bych chtěl říct. Jdu to napojit vy, L. Co jestli nesnaje povat, Michale, tak máš von. On stačí jakoby, aby my jsme měli pocit, že někdo s tím nesnaje a dolítali jste. To je ale pravda. Stačí se jakoby blbě pohnout. Ty mě vylekal! Jak jsi to udělal, kámo, jsi tam vylítnul na ten parkour? Co? Já jsem tam vyskákal. Jo. Dej si ender čestku, ten armor a pearl, jestli na tím máš. Nemám. Tak to máš smůlu, no. To je, proč neotvíráš ty kouzelný bedničky, já jich mám 500, vole. No 500, ne, počkej, 247. Kámo, já jsem říkal, že tady budu v klidu, jo, v klidu. Já, griftněte mě, kámo, někdo, dostanete pervu hned. I hned, končíte prostě. Dolítáno. Nevím, nikdo negrifuje. Strach. Včera jsme někoho nastali na lobině, tak nám začal psát, ty vole, že půjde k adminům. Jo, ty vole, no. Už si nikdy nezahraje. Ne, to jsme udělali, ale... Neser lidi, co se jmenujou Batman smrdí, jeho smrdí a Mori smrdí, vole. Nikdy. Ty vole, to bylo rodeo.
Hej, budeš mi vyžírat jabka, ty ne? Kopej si svoje stromy, ty bastarde. To bylo hustý, kdyby jako někdo přiběh a spadnul za mnou. Hej, už tě někdo sere, dám ban. To nejrychlejší, tak ty vole, aby se tam nebyl s váma, vole. Ty vole, to je, jenom jsem ti chtěl oznámit, že jsem tě nechtěl zrušit. Zmacený úplně, jakoby nevím, co jsem teďka tady dělal. 12 diamantů. Jak se dávaj, jo, takhle. Jo, jsem na 13, aha. Na 13 nemůžu být, kámo, to je p***a, že jo. To je p***a, no. On bez tak ví, že mám cheaty a jde za mnou. Nebo rakovina, ono to je jedno. To mi to vyloučil, neberu kovadlinu. Já to jsem se kopal semka, jo, super, jo. Ne. To jsem přesně chtěl. Ne, bereš kovadlinu? Ne, když jsem říkal, že to bereš ty. Počkej, fakt? Ne, neříkal. Jo, asi doslova 5 vteřin zpátky, zeptej se svět, to fakt. Já jsem Spavner, Zombie Junior. Dává mi kotel, ten mrzej. Jo, tak kvůli 3 ironů jsem tady bojoval o život, okej. Okay. Přestaň, no, dřeva jak dřevo vůbec, co to je? Nechci rušit! Já nevidím, jsem nasraný zase do prdele. A proč jsi to nezměl, když jsi umřel? Bych musel vypínat hru, já budu svítit redstone a maseru na to, vole. Myslíš, že to je strip sniper? Jo, ban. Já bych mu radši jde ban, že by napsal good luck. Kick, zkus kick. Nebudu to zkoušet, vole. Můžeme kikovat nebo jenom banovat? Můžeme kikovat i banovat. Snažu, že tě nikdy nikdo nekikl. Posledně, jestli budeme dva ve... Já nechci rušit. Posledně, jestli budeme dva ve dva. Kiko kik. Jakože to něco zkusím. Ne, když budeme dva ve dva, můžeme někoho kiknout. Bude to jako spravedlivý, jako tak jako trošku. Protože jako víš co, politici mají taky moc. Protože jakoby něco jako znamená, že jo. Tak my prostě taky jako máme takovou moc. Že si se jako nic neznamenáme, ale. No ty jsi politik. Minecraft. Já bych byl politik. Minecraft ti předseda, ty vole. Jaký bych byl, ale. Pan starosta, vole, Minecraftu. Já jsem starosta. Noč 2V, je tady borec běhá, vole, v kajivci nějaký, vyčkej, já se na to podívat za ním. No, to nevidím dobře, to nevidím dobře, to nevidím dobře. O, dobrý, ještě, že mám X-ray, ty. Já ho kiknu, kámo, a dostanu z něj ty věci, ne? Jo, počkej, najdeme nějakou fulku. Jde mi ty věci, nebo ty seš kiklej. Najdeme nějakou fulku, úplně, že na to, na je to, full enchanty, jakože mu to krešlo. Ale on to musí jako vyhodit sám, ty debile. Nemusí, to z něj vypadne. Zkusíme to. Řečete, prosím vás, buďte full, jo? Teda chcete vyhodit. Protection 4, jo, a sharpness 5 chyčet. Ať je to klabý fair souboj, že my jsme dobří. Takže si to připravte. Možná, že za to dostaneme od gameře přes držku, ale za to stojí. Ale jakoby klasicky to svedem na Tsukio. Počkej, zkusíme jinou věc. Čili, kdo se teď zabije, tak dostane, něco dostane. Dostane sup od Tsukio. Jo, sup od Tsukio. Já nevím, jestli musí dělat zda nebo ne. To asi nepočítá zrovna zombík teda. To bych, tak to bych přežil do konce hry radši. Pol, okej. Okay. Dobrý, to je dobrý. Gratuluji ti, kurča, můžeš si jít klejmout do chatu vykřičník free sub. Okej, okay, další gratuluji ti k subu. Tímko, jsi se zabil teammate. GG mu. My teammate, vole. Ty vole, chudák je teď smutný kvůli nám. Ne, není kvůli ne, nám, ten, kvůli tomu teammateovi. Ten mi to, ten mě... Nadával a urážil. A to si zasloužíš, ty svině! Aha, ok, Dexter teaming, slyším teaming, jako bys ostatních týmů. Dobře, týmujte. Screenuju, jo, a posíláme, posílám na support, mi to jedno. On to tady na to, na rekordě nejde. Žádný help, prostě na nás kouká, ne, ty vole. Já vím, že jednu chvíli, když jsme vždycky zapli stream, šli jsme na SGČ, tak vždycky tady byl aspoň minimálně jeden helper, který nám dával jako pozor na nás. Aby někdo u nás nečítoval tak dál, a nevím, jestli to furt jako platí. S tím, co jsme tady všechno provedli, určitě ne. Kdo z vás ještě nebyl venku a teďka jste v Minecraftu s náma, tak napište já. A já vás já jim dám bana a půjdu ven. A okej, okay, Dexter dolítal, Dexter, protože dílej, než jsem to vysvětlil. Okej, okay, nenažranej. Hnedka napsal. Já ne! Dexter, pak mi dej vědět, jak byl venku. Tak Dexter asi už barovat nemusím. Dexter se pak zabil, vole! Kamu, nemám nic? 2 minuty a nemám nic? Jak jako nemáš nic? Mám holý. Kolik máš levelu? 34. Já mám 36. To je málo, to je hodně málo, a jestli si myslel, že to je hodně, tak to jsme p***i oba. Tak to je super. To je možná extrém. No to je extrém, no. Který je třeba tak 55. Takový 20, no my můžeme jako začít po toho, že jo, později sklidně. Proč byl Dexter zrovna můj teammate? Proč byl kurác lidi? Ale nechodil ven Dexter, víš jak, takže to je vole prostě pluser. Já nám i gold, já nám redst... Kam já nemám nic. Minulá hra byla dobrá, kam tohle stojí za Jsme mrtví. Nejsme, Botmane, neboj. Nemám nic. Drž to, musíš to držet, musíš no, to držet. Nemám full diáně, jo? Musíme držet, musím. No, tak jsme prdeli. Ne, kam to nezačet, koukáte na minimapu vlevo nahoře, když uvidíte přibíhat červený kolečko, pište pruser. Vedle nás jsou borci. Dobře, já stavím zatím, jo? Já mám hrozně malou lapizu, kámo. Potřeba bys mi dal lapis. Knížky. Ne, mám. Ne. Knížky. No, mám jednu. Jebetí. Jdeme restart, ne? To ne, vole, to musíme vyhrát, kámo. Mám 13 moment, to stačí, ne? Úplně krásně to vyšlo, čum. Nemám irony, kámo, zkupra si nějaký ty irony? Jo, pojistím, že na to se vysereš. Ne, já jsem fakt sbíral, ale nedozbíral. Jsi za to 2 netherwarty a 5 dia. Ne, čekej.
No, tak máš pár, ale já potřebuji taky jako to fungovat. Kekej! Řeknu, až někdo půjde, jo? Ej. Jo, je, pod náma. Taky bastard. Mačí ty, mám 2 HP. Dobře, okay. dobře. Jo, jsi dobrý, jsi dobrý. Já vím, vole, zase! Zlučet je úplně k hovnu! Jo, oni psali prusy, já jsem si nevšim. Ano, asi že to podvedu. Tamo, co je s těma enchantama? Jo, pod náma je bitka. Pod náma jsou nějaký feťáci dva. Možná já běžím za tebou, ty jsi takový zmatený. Ne, ty jsi zmatený. Ne, já jsem nejlepší kámo hráč, vole, tady ty hře, okay, vole. Okej, okay. Kdo nás zabije? Kdo nás zabije, automaticky bán, jo? Jo. Automaticky, bez zeptání. Já by to mohl napojit a spechtit okolo nás a to bánovat lidi okolo. Dva! Jsou dva. Mají purty a všechno. To jsem Oni mají lepší gear, jako tak. Já mu nechal 4 HP. Dostanou bán, kámo, kdo to byl? Kámo, mu nechal 4 HP, bastard, to vychápeš to? Krtek, money, life. Bereš si kovrlenu? Kámo, ty jsi úplně že natvrdlej. To jsi to říkal? Už třeba tak 4 minuty zpátky. Jo? Ale tak, ne, to je f***ná, kámo. To není. Takže to neplatí. Já jenom těho tím kamen. OK, hebláku, jestli se trefíš do 6. patra, tak jo. Tak ještě řekni patro, hej, ty debile. A to však, tyba, to nedohodí, to se netrefí. A jestli se mi tady máme, že vyjebím v okno, kdyby končí, kdyby máme se vším. To by byla hrozná prd, kdyby jsem tady vysypal. Možná se mi to okno vysype. Potvrde, kámo, fakt. Kámo, potvrde, fakt. Já mám tak dobrý run, kámo. Tak dobrý run mám, ty debile. Tak dobrý. Kámo, tak já dobrý taky, run. Taky jsem měl dobrý, strašně dobrý, levely, diamondy, všechno. Jenže viděl jsem... Máš redstone, jo? Říkám si, tak jo, kopnu ještě do redstoneu a propadl jsem se do hlavy. Běžte se také podívat na stránku loot.cz. Mají zde věci z Minecraftu, Fortniteu, GTA, Valorantu, CSKA a mnoho dalších. A nezapomeňte použít kód BOTMAN pro slevu u každého nákupu.